What's up, vidíte u dalšího videa, dnes jsem tady společně s gamerem v GTA Online, čau! Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovky, čau! Gamere, to bylo hodně pomatený, hodně, ale tak my ti to pro tentokrát odpustíme. Jsou tady Vánoce, přijel vánoční update, přidali tady pár věcí, bohužel tu ještě není sníh. Ten tady bude až 24. takže budeme muset o Vánocích zapnout hru, aby jsme to viděli sníh. Gamere, ale teď mluvím já, nemůžeš gestikulovat, když mluvím. Nemůžeš, nebo ty rapuješ, nebo co právě ty děláš? Vysvětluji, jak se to má udělat všechno. Ok, stejně ale je pár vánočních věcí přidaných, takže se pojedeme podívat na vánoční stromeček. Seš pro, Gamere? Seš pro? Jo. Znamená to jo nebo ne? Jo. Ale abychom se mohli podívat na vánoční stromeček, tak potřebujeme víc cool auto. Takže koupíme si auto, který bylo přidaný. A to je... Hned vám to ukážu. Mělo by to být přímo tady. Jo. Tohle je ono. Dámy a pánové, tohle by měla být nějaká napodobenina BMW E30 M3. Klasika. Jsem rád, že si tohle to můžeme koupit. Který přidali, že jo? Je to tak, přesně. Přesně, o oh, ne, já mám úplně plný ten. Já mám úplně... Tady máš místo. No, nemám. To jsou všechno auta, které jsou zničený. Co nahradíme? Hele, nahradíme no, Dukes. Tady máš... Ten pick-up tyhle, nahradím. Tyhle dvě auta nepotřebuješ vůbec, ne? Jaký? Jaký dvě auta? No třeba tady to bílý. No tohle co jsem právě přesně nahradil. Ale víš proč mám tady to auto? Ono je pro 6 lidí. Ty můžeš sedět vzadu na té korbě. A vypadá to hrozně cool, je to takový hezký vidlácký styl. Ale tady to auto vedle potřebuju, to je Gčko. A udělaný do safari verze. To je prostě... Nepotřebuješ. No to je jasný, že potřebuji. To je krásný auto, ten nejistý auto na světě. Ten design? To určitě ne. Tady to taky potřebuju. To je kamaráde, klasika stará. Gamer, no, tohle je třeba super do města. Tady to, tím rád jezdím, tím se vyhneš zácpám. Tady to je super do terénu, protože ti bahno cáká ve vlasech. Tohle je taky dobrý do terénu. Tohle to není dobrý. A tohle je elektrický, takže to šetří přírodu. Pak ty máš dvě kola. A pak tady mám dvě kola. Chceš si půjčit kolo? Který máš jako ozdobu. Ne, to není ozdoba. Sleduj, to si můžu vzít. To jo, ale kdy jsi naposledy jezdil GTAčku na kole? No, my jsme si koupili kola a jeli jsme na Mount Chiliad. Aha. To jsi nikdy nedělal. No jako párkrát jsme jeli s kolem, ale to je tak jako, že jedeš jednou za rok. Gamere, já si myslím, že mimo věci jako ukázání vánočního stromečku v dešti, bychom měli vyjet na Mount Chiliad. Je to jasný. Ne, to je dobrý, to je v pohodě. Já si myslím, že ti to chybí. Nechceš šlapat, tak. Já si myslím, že ti to chybí, Gamere. Oh, nice! Oh, baby! Takže máš před barákem nebo kde? Gamere, pojď jo, na stupce. A jo. Oh. Sedíš? No, jdu ven. Ty jsi asi vyjel teďka, že? Já jsem vyjel, přesně. Jo, tak hnedka budu venku. Oh, tohle je nádhera. Kde kamaráde, máš? Pojď si nasednout. Pojď si nasednout a jdeme rovnou Ježiš, vylepšovat. Ježiš, to je hrozně moc křiklavá červená tohle. Já vím, ale to je ikonická barva pro tohle auto. What the... Cože? To je auto ze zpátky do budoucnosti? Jo, to je tady nový, to nevíš? Ne, vůbec. OK, mám další věc, co si potřebuji koupit. Kolik to stojí? Asi 2, 3 nebo 4 miliony. Jo. A musíš mít ještě takovou tu základnu. Tak to budeme muset koupit asi příště. I jetpack. Protože na to peníze úplně nemám. Jo, dobrý, aha. Nemůžeš tam nacouvat, musíš tam prostě popředu. No tak jo. Takže tohle auto si budeme muset vylepšit. Tohle auto si musíme vylepšit maximálně. Takže armor, určitě. Brzdy, určitě. Nárazník. My můžeme... Ježišmarja, ty jsi dával nějaký kytičkovej, nebo co to bylo? Chceš tam dát tyhle? Co? Kytičky? No, kytičky to asi úplně nebyly, ale... Ne, to je sticker bomba, to máš prostě z nálepek udělaný. Tak, klakson.
To ne. Ne. Koledy. Ne, to ne. Ne, to ne, men, to je dobrý. Ne, da, fakt ne. Da, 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 da. Da, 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 to beru. Okej, okay, nice. Boha. To jsme měli. Nebude to vadit, že ne? Ne, vůbec mi to nevadí. No, já bych to moc jako neměnil, mě se to takhle líbí. O, nálepky! Jo, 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 tohle dobrý. O, cože? To je hustý. Jo, nevím, mě se docela líbí. O, jo, tohle. Ježišmarja. No. Tohle, to, to je zelený. To ten závodní ten... je dobrý. To zelený, no. No, super. To ne, to ne. To a pak ne. To dobarvíš, to... Tohle je hustý to... celkem. No, jako... to černé je fajn a to zelený a pak to, co jste měl teďka před chvílí. No, vydrž, vydrž, ještě se podívám, co... O, ne! Ne, to je strašný! To je strašný, jo, vzadu, vzadu, tam, tam to dej černý bych dal. Jo, černý, a kámo. A pak tak... bych dal ty nálepky nějaký ještě. Ale jo, tak to prostě uděláme. Tam máš takovýhle oldschoolový prostě samolepky, to se k tomu hodí dle mého. Hele, necháme to takhle, necháme to takhle. O, co se tady děje? No nic, jeden prejít se projet. Kámo, to je dobrý auto. No, hele, podívej se, jak to je krásný. Však vypadá dobře, ne? Je to fakt dobrý. Hele. Já si myslím, že jsme to jako dobře vytunili a pokud souhlasíte, tak můžete tam plesknout ten like. Normálně ho tam pleskněte. Ne, jako mě se to líbí. Možná, nejsem si jistý jednou věcí, jestli, počkat, co jsem jít nechtěl. Já bych chtěl jet sem. Já si myslím, že jediný, co je možná až moc, je to vzadu na tom okně. Že to je takový moc tunerský. Ale zase jsme z toho udělali jako reálnýho závodňáka. To k tomu sedí. Skoro jsem to naboural. V klidu. Jak se tomu vlastně říká na tom okně zadním? Já no se já... tomu až tak moc nevyznám takhle, jako ty. Já taky nevím, jak se říká tady tomu, co je vzadu. Ok, tak tomu budeme říkat prostě čtyřkřídlo, tak jo. nebo stínítko, tomu můžeme říkat. No, nebo, no, nebo tak. Gebre, chceš se kouknout na stromeček? Půjč mi to, já počkej, zkusím jak, řídit, jak půjč mi to? Ne, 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 Gamere. To by bylo moc nebezpečný, to by bylo moc nebezpečný. Cože, podívej se na něj, podívej se na toho týpka, podívej se na něj. Co to je? Kámo! On je jako perníček. Kde jsi to vzal? Hezký do něj. Skin. Pojď šťouchnem, budem si šťouchat s perníčkem. Kámo, koupíme si to taky? Jo, jdeme si to taky vzít. Koupíme si to taky? Jo, jo, jo. Tak pojďme. Počkej, já řídím, já řídím. Ale já budu řídit. Ne, já chci řídit. Gabre, já nás zavezu k obchodu s oblečením a pak hned můžeš řídit. Jo, tak tady, můžeme tady jet. Jsem jenom dojel kvůli tomu, abych divákům ukázal vánoční stromeček, kdybyste se na něj chtěli podívat. Tak je přímo tady na mapě. Tady. Gabre, nastup, nech, no, ne, nemlaď ho. Gabre, ty blátíš do něj, nech ho bejt. Kamu no mě zmlátí. Já vám k tomu zahraju. Mě zmlátil. Já vám k tomu zahraju koledu hezky. Kluci se perou. Důležitý je, že tady hrajou koledy. A mentík se směje. Na, tak pro mě přijeď. Na. Už si jedu pro tebe. Gamere, nastup si. Pojď. Nastup si, Gamere. Počkej. Nastup si. Přestaň se s ním mlátit a nastup si. Vidíš, on má Santa oblek. Musíme si nakoupit nějaké oblečení. Musíme si nakoupit nějaké oblečení. Na. Na. Pojedeme do tohohle z toho nejvíc hudovýho obchodu. Zaparkujeme na chodníku. Ne, nenabořte mi auto! Chuligáni! What's up? Prodej mi, prosím tak. Tě, oblečení. Co pak tady máme? Jo, outfit! Tady jsou nějaký! Dobrý, tady se můžeme připravit na vánoční sezónu. Ty jsi to našel? No, v těch outfits festive, tak tam si můžeš koupit elfa a takovýhle věci, ale to už tady bylo minulý rok. Ale tohle se mi celkem líbí, ten si koupím. A půjdeme hledat další outfity. To je totiž takový to celomaskování. Já nevím, v čem to je.
To není totiž v outfitech, to je nějaký jako bodíčko, nebo tak? Jo, outfit bodysuits! Oh, kámo! Nice! Ten perníček, no ten Santa! Kámo, to je dobrý, co budeš, ať nejsme to samý? Co chceš bejt? Já jsem elf. A který? Červenej. Ok, tak já budu zelený elf. A budeme spolu ladit. Ne, já budu ten perníček. Ten se mi líbí nejvíc. Kámo, podívej se na to. O, můj bože. Tak jo. Co? Já svítím. Jo, a jo, okay. A jo, to svítí. Já taky, koukej. Moje zdobení svítí. Já svítím víc. No to jo, protože máš víc těchto těch věcí. Ale já mám zase auto, který svítí. Aha, aha. Lol, ty si můžeš nastavit, jestli chceš, aby to oblečení třeba i takhle jako blikalo. Počkej, cože? Koukej, hele, puls, hele, vidíš? Jak jsi to udělal? Jak jsi to udělal? Gamer, jak jsi to udělal? Počkej, nech tě nastoupit a řekni mi, jak jsi to udělal. Dáš si menu, M, okay. Dáš si style, okay. A pak si jedeš dolů a tam máš illumination clothing a dáš si, že puls třeba, jo, nebo tady flash. Je flash, takže teď to bliká, jo, kámo, to je dobrý, takže svítící, jo, já se dám pulzovat, no jo. Kámo, to je nejlepší vánoční update, který kdy vyšel. Já si s tím budu chodit celoročně, to je fakt ale dobrý. Ale to auto jede, tyjo, jak drak, kolik stálo. Že jo, že to je dobrý. Ono no, to jezdí fakt jakože rychle. No stálo to dost, počkej, já se to podívám. To bohatě stačí jako tohle. Já si hned podívám, Kuky, jak stálo je to, rychle, to. Vidíš to? 650 tisíc, jako není to tak hrozný. No jako takhle, za 650 tisíc koupíš rychlejší auto. Ale tohle je stylový. Aha. Aha. Jsi, jak jsem zadriftoval, kámo, to je úplně skvělý. No, sice se zastavil tak 100 metrů od obchodu, ale... Dobrý den. Ne, já jsem chtěl zaparkovat. Máte nevkoma. Masky? Nemáme tady něco vánočního? Počkej, já se na to nemůžu dát žádnou masku? Oh. A nemůžeš, tak to teda asi jako nic. A žádná vánoční, teda... vánoční maska? Valentýnská? Jsme teda zklamaní, jako to ne. Ještě valentýnský masky! To je hrozný. Ne. Vypadá to, že vánoční masky to nejsou. O, o! Pomstil. Gamere. Gamere. Já jsem chtěl říct, že se s tím pomstil. Ale proč jsi zabil těma rachytlema i mě? Můžeš mi to vysvětlit? Ej, myslíš, že nám tenhle ten týpek půjčí to auto? Proč jsi ho zabil? Jojo, napsal jojo. OK, Gamere. Pojď nám ukázat Delorina. Takže Ečkem se to nedělá. Počkej, můžeš zastavit? Můžeš zastavit? Já to ukážu, jak se to dělá. O ne. O ne. Gebre, můžu? Prosím tě, pusť k tomu profesionála. A ty víš tu klávesu, já to vždycky zapomenu. Hele, pojď, nasedni si. Kámo, má na tom vánoční sdělku. O, oh, o, oh, X-cam! X-cam! Jo, X-cam! Jo, dík. O, oh, cože? Tak. Kámo! Co to je za strašnou vánoční koledu? Ty se tady dělal dobrý tričky právě. Chceš ukázat superový triček, já s tím umím. Já jsem to hrál s Pedrem a jsi s tím nikdy nelítal, tričky, Gamer. Akorát on to nedal do toho videa. Hele, já to ukážu, jak se s tím lítá. Jako lítá to trošku pomalu, je to podle mě spíš vznášedlo. Ne, to vůbec není vznášlo, ty akorát s tím nemůžeš lítat. Gamere, ty jsi s tím nedokázal vzletět. Kámo, hele, já důležitý jsem s tím je se rozjet. Nejvíc lítal. Jo, důležitý je se rozjet, dát X-ko. Ne, přesně takhle se to nedělá. Gamere, dělá se to tak, jenom musíš se hele, rozjet. Hele, mi to, já ti to ukážu, jak se dělá triček, jo. Kámo, to je hustý. To je prostě dobrý, vznášedlo. Ne? To se na místě otočí. A on je tady další teďka. Tohle je nejvíc futuristický auto podle mě v téhle hře.
Jak vysoko můžeš vyletět jen tak? Já jsem taky říkal, že to je přesně jak to, no, návrat do budoucnosti. No ne, to úplně. Je to auto z návratu do budoucnosti. No, já jsem měl úplně stejnou reakci. To je první věc, co jsem řekl. Ale není to náhodou to auto. Kamaráde. Tohle to je první auto, který vlastně může přistát na tvojí jachtě. Tada! Tak, pojď vystoupit, já ti ukážu. Tak. Kámo, to je skvělý, to si chci taky koupit. Ale já bych to nechtěl takhle vytuněný, to bych chtěl v originální, takový tý stříbrný barvě a bylo by to naprosto parádní. Můžeme si nechat otevřený dveře? Gamera! To je v pohodě. To může jezdit po vodě? Vypočítaný. Ale nebo jsi měl jenom takový štěstí? Ne, já ti něco ukážu. Tebe zajímalo, jak vysoko to může zletět, že? No, zajímalo. No, tak já ti to předvedu hnedka. Ono to auto totiž umí i hrozně moc rychle padat. Že třeba takhle spadneš rovnou do vody. Počkej, cože? Gemre! Jo, to je jako taková ta atrakce na těch poutích, že tě to prostě vysune úplně hrozně vysoko a pak najednou fiu, a dole to zastaví. Chápu. Gamere, utopíme se. Tohle ti jednou nevíde a my se utopíme. Počkej, jak to, že nemáš vysunutý křídla? Mám. Ne, až teď? Zdálo. Jsem to měl asi buglí. To ti zdálo, mente. Hele, já ti to ukážu ještě jednou, ten triček, jo? Okej. Okay. A pak ti řeknu, jak vlastně se tady ten triček dělá, jo? Okej. Okay. Protože ono to je jakoby hrozně moc složitý, ty to tam... Jo, hrozně moc složitý. Já úplně hrozně čekám, jak moc složitý to bude. Hrozně moc dobře to musíš natajmovat, aby ti to právě jakože vyšlo. Jinak podívej se na ten výhled, jak se ti líbí to město. Ten výhled je parádní. Tak romantika, pojď, pojďme vysvětlit tenhle ten triček, ať to uděláme ještě víc romanticky. Tak jo. Takže teďka to máčkneš to X-ko, padáš dolů. Okay. Můžeš udělat třeba takhle jako trmelec. Okay. A nech mě hádat, zmáčkneš X-ko těsně nad zemí. Jo. A pak vlastně takhle přistaneš na vodě. Je to hrozně těžký, ne každý to zvládne. Můžeš zastavit, prosím tě? Já bych to chtěl vyzkoušet, jestli to dokážu. Prostě takhle pustíš, pak to znovu zmáčkneš, vidíš? Okej. Okay. Tak zastav, to, prosím tě. Ale zastav. Musíš to... Já to vyzkouším, mistře. Hele, takže teď, když bych najel do vody... Tak můžu jít po vodě! Cože? Kámo! Tak tohle je jinak hustý. Počkej, a já můžu pomocí CTRL vysouvat to? A jet ještě rychlejc. Ale levej shift ještě. Kámo, pomocí CTRL vysuneš ty? To je tak, hustý. Padáš. V pohodě. Vysunul jsem křídla. Takhle se ten triček nedělá. Hele, vyletíš. Chápu. Letíš nahoru, spadneš. Bum, seš v pohodě. To je jednoduchý gamer. To není žádný triček. Tohle ne, není žádný mega, triček. Mega složitý stunt. Ho! Mente. V pohodě. Měl bys si s tím zaparkovat, ty s tím moc neumíš. Gebre, já přesně vím, co dělám. Naprosto. Hele, nech mě, klid, v pohodě, jsem v pohodě. Vidíš, a dám to na kola a jedeš. Počkej, a to má dva motory, slyšíš to? To má nějaký vznášecí motor. A pak to má tenhle, ten klasický benzínovej. Mente, to je auto z návratu do budoucnosti. No. Takže to je vlastně hybrid. Teďka proleť. Ne, ty jsi to pokazil. Okej, okay, já to napravím. Pěkný triček. Ne, já to napravím. Už to špatný. Hele, vrátíme se zpátky. Vzhledem k tomu, že máme auto z návratu do budoucnosti, tak teď úplně stejný dialog. Jedem zpátky, dej nám tam prosím efekt. Gamer, to je hustý. To má normálně i spalovací motor. A zároveň to má elektromotor. O, nepovedlo se nám to. Vrátíme se zpátky do budoucnosti. Vydrž, protože můžem. Gamer, to je hustý. Ty máš normální spalovací motor a zároveň máš do toho nějaký hybridní pohon, díky kterému můžeš lítat.
Myslím si, že už jsem tohle to někdy slyšel. Že jo? Woo! Kámo, to je hustý. To je dobrý, že se mi to podařilo na první pokus. Protože jsme se vrátili do minulosti. Chápeš, to je ta výhoda tohohle auta. Důležitý jsou jenom speciální efekty, který nám tam bude muset Rady dodělat. Ale on to zvládne, on to zvládne. Že jo, Rady? Jo. Budou hodně retardovaný, ale zvládnu to, já už teď si jsem jistý, že to dal. Jsi tady na tom, jestli to zvládneš teda. OK, zvládnu to na první pokus, sleduj. Zvládnu to na první pokus, sleduj. Tada. No a kola? Yes. Tak, teďka počkej, když bys to... Jo. No, ne, nemám padák. Ne. To nevadí, já mám totiž to auto. Jo, takhle. Jak někdo napsal, padák. Neměl jsem. Neměl jsem, bracho. Pro tohle... Padám dolů. Si jedeš pro mě? Dolů, vidíš mě. Počkej, prosím, ne na mě, Kvůli tomuhle hrozně rád hrávám na otevřených serverech, protože můžeme potkat lidi, co nás znají. To je nice. Pěkně jsem přistál, ne? Nádherně. Gabre, zaleď nám k vánočnímu stromečku. Ať oni si u něj uděláme ještě fotku. Jestli si jako přidáme, tak jsem napsal za 100 milionů. Mám jenom 550 milionů. Gabre, líbí se mi, že jsi obchodník. To se mi líbí. Prosím pokud tě. Pokud mi dáš 100 milionů, můžeme se nějak domluvit, jo? Mente, co to nový auto? Je parádní. Necháme si ho. Ale je fajn, že jsme potkali takhle jakoby v pohodě lidi, kteří nám ještě takhle pomohli, takže vás zdravíme. A jo no, zdravíme do videa, doufáme, že se na to teď koukáte. Takže děkujeme a zdravíme. Přesně z tohohle důvodu mě hrozně baví hrát na těch otevřených serverech, protože tam můžeme potkávat lidi, co nás znají a můžou nám půjčovat tyhle auta. Nebo jim můžeme krást, záleží na úhlu pohledu. Takže... Tak jo, pojďme. Jsme tady, u stromečku. Jsme u stromečku. Gabre, co kdyby si levitoval a já tě vyfotil? Já už nemám náboje do tý... Gabre, nasedni do toho auta a levituj a já tě takhle vyfotím. Vejš a čumákem proti. No nic, uložíme to, ale podívám se na další. Já s tím moc neumím. No, ono to nevidět, to nejde Gabre. Jen tak. Jako s tím... Gabre, co kdyby si mě vyfotil ty a já jsem to udělal? Hej, počkej. Gabre, já se bojím, že si něco uděláš. Ne, v pohodě, už. Tak. Ten týpek mi dost úspěšně fotobombuje. Bracho. Ne, jo, on si dělá selfiečko. O, v pohodě, udělej si selfiečko. Žádnej stres. O, ne! Tak, v pohodě? Gabre, sleduj. Sleduj, Gabre. Gabre! Máme jich auto! Máme jich auto! Aha, vidím. Oni nic netuší. Ne! Perník mě vyrval z jeho auta. Ale poslouchej, ty perníku. Můžeš dělat prostě na místě se takhle točit jen tak. Kámo, tohle je novej fidget spinner. Tohle je novej fidget spinner. Kámo. No, tak už nás někdo fotí, Menten. Myslím si, že už nepotřebujeme. Hele, a sleduj, já ještě do toho můžu dělat tohle. Hele, teď musíme přesně do sebe zapadat, OK? Ne, Gabre! Jo, teď jsme jako Beybladey. Tak pojď, kdo se zastaví první? To taky hrál? No jasně, mě by zajímalo, jestli diváci budou znát Beybladey. Jo, určitě. To už je celkem jo. Doba, kámo. Já jsem právě dřív tweetoval, že fidget spinner mi připomíná hrozně moc Beyblade, jakože, jestli to někdo zná. Kámo, tohle je dobré, aby... O, ne! Brácho, uletělo ti auto. Omlouvám se. No nic, každopádně, já bych to tady asi pozastavil. Koukli jsme se na pár nových věcí, co bylo přidanej.
byla to celkem sranda. Koupili jsme si úplně nejvíc ikonický auto, který jsme si mohli koupit, a to je E30. Taková trošku upravená E30, ale je to E30. Díky, ale pěkná E30. Ale je pěkná. Mně se líbí, máme vánoční stromeček, dali jsme si to jako takovej GTA dárek. A to je asi všechno z tohohle videa, pokud se vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když nám dáte like, můžete komentovat a uvidíme se zase příště, třeba až v GTAčku napadne sníh. Mějte se krásně, čau! Mějte se hezky, ahoj!